Takže ahoj lidi, já jsem Alguty a vítám vás u dalšího videa s názvem Rasismus. Tohleto video bude trošičku speciální, protože se na to podíváme spíše z mého subjektivního pohledu, než z pohledu většiny. V tomhletom videu se vám budu snažit vám předat svůj názor a pohled na rasismus, jak ho vnímám já a jak si myslím, že je dobrý, aby jsme tohleto vnímali. Takže nejdříve bylo dobré říct, co si rasismus je. Spousta z nás má představu o tom, že rasismus je vlastně rozdělování ras podle nějakých kritérií. To má samozřejmě člověk pravdu, ale musíme se zamyslet nad tím, že rozdělování ras podle kritérií lze pouze na základě vnějších biologických vlastností, což je například barva kůže nebo velikost stavby těla, ale to je vlastně to, co nám ve skutečnosti moc nevadí z toho širšího pohledu. Tak se ptám, proč nám vlastně vadí to, že máme, nebo že se považujeme za rasisty. Co vlastně v dnešní době nám vadí? Jsme rasisti? No, někteří lidi můžou říct, že vlastně ano, že nám vadí černoši, cikáni, Vietnamci a jiní vlastně Mexičani, že jo, Latinoameričani a mnoho jiných druhů. Ale ve skutečnosti, když se vlastně zeptáte, co komu vadí na těchto těch typech lidí, tak vám řeknou u cikánů, no, oni kradou, černoši zase mají několik manželek, Asiati, že jsou moc chytrý, nebo podobné věci. Ale to přece nejsou věci, na kterých, kvůli kterým jsme rasisti. To nám vadí prostě jednotliví jedinci, který něco dělají. Proto je třeba blbost říct, že všichni cikáni kradou. Já sám osobně znám několik cikánů, potažmo Romů, kteří se chovají slušně. A o to nám jde, to je naše společnost, která se skládá z lidí, kteří se nějak chovají. Já sám osobně budu mít radši za kamaráda, přítelkyni nebo rodinného příslušníka člověka jiný barvy pleti, když se bude chovat jako člověk, bude respektovat evropské tradice morálních zásad, což znamená, že nebude krást, nebude lhát, zabíjet a dělat jiný špatné věci, na kterým je vystavená naše společnost. Než abych měl vedle sebe typického europoidního člověka, tedy člověka bílý rasy, jako jsem například já. A abykrát zabíjel, lhal mi a podobně. O tom to přece není. Důležitý je mít vedle sebe lidi, kteří dělají ty dobré věci, protože s dobrýma lidma se cítíme dobře. A o to nám jde. Proč si mnoho lidí nechce připustit to, aby vedle něj bydleli například arabský muslimové? Protože to na něj působí divně, ale z mnoha pohledů na to za to můžou třeba právě média, který dělají to, že všichni muslimové jsou špatní. Což si myslím, že je špatně. To samé je i například s cikánama. Nebo věřím tomu, že v nějaký arabský zemi, nebo červafrický zemi, nebo asijský zemi poběží v médiích to, že my Evropani se chováme jako prasata s našima zvyklostma. Takže důvodem toho, co já si myslím, aby byla ta společnost nějakým způsobem vzájemně propojená, je to, že když sem přicestuje nějaký člověk na dovolenou, dobrý, fajn, to se s tím moc dělat nedá. Toho musíme přijmout s jeho tradicema, zvyklostma a on musí se nějakým způsobem integrovat, což se moc neděje. Vidíme Asiaty v jejich tradičních způsobech v oblíkání, například v Praze, jo. Černoši taky, vidíme to i v evropských jiných zemích, ale nechápu to, že když chce člověk z jiného kontinentu, potažmo Asie, Afrika, z té Ameriky ani ne, protože to se skládá z evropských národů, takže ta je nám poměrně dost podobná, ale my nadáváme na to, že imigranti se neumějí chovat, potažmo nejvíc ty z Afriky, ale my neděláme nic pro to, aby jsme na kraji té naší Evropy udělali nějaký centra, ve kterých je můžeme zaškolit pro to evropský dění. Já chápu, že asi 50-letýho, 40-letýho, potažmo i člověka přes 30 let, asi moc nepředěláme. Ale ze svého rozumového základu by mohl být schopný respektovat naše evropské tradice. Ale tohleto je celý politika. To už potom není rasismus. Takže je důležité si uvědomit, že rasismus jako takovej na základě barvy pleti nám vůbec vlastně nevadí na základě toho, v čem teďka žijeme. My jenom musíme donutit de facto ty lidi ve vyšších místech, aby dělali něco pro to, aby jsme sem dostávali lidi, kteří tady chtějí žít, tak, aby žili podle našich tradic. Nemůžeme přece dovolit to, co se děje například současně teďka ve Francii. Zakazovat například náboženský symboly, jak z muslimského,
tak z křesťanského i jiného náboženství, protože to nic nevyřeší, ty lidi budou pořád stejný. Maximálně tím naserou ty, kteří si žijou v pohodě, všem pomáhají a nic to prostě nevyřeší. Takže rasismus jako takovej, podle mě, nemá vůbec žádný podklad jako ničeho dobrýho. Jenom bychom měli apelovat na to, aby jsme dělali všechno pro to, aby ty cizinci, kteří k nám cestují, byli morálně schopní zaintegrovat se k nám do společnosti. A já milená třeba budu pracovat s Černochem, Vietnamcem, když se bude chovat normálně, když bude chtít žít v naší zemi a naučí se náš jazyk, tak já nemám problém ho mít za kolegu, za parťáka. Myslím si, že bude i třeba mnohonásobně lepší než nějaký jiný Čech. Jo, tohle to je ale všechno v lidech, v jednotlivých lidech. Takže proto, aby jsme mohli mít ty lidi správně u nás naladěný, tak musíme apelovat na náš politický systém, aby to udělal tak, aby se ty lidi mohli k nám zaintegrovat. Ale narvat sem hnedka třeba například 50 lidí z nějaký země a dát je do jedné školy hned u nás v zemi, nebo nastěhovat je do jednoho panáku, tak to je jasný, že to bude bordel, protože my nejsme zvyklí na to, jak oni žijou a oni nejsou zvyklí na to, jak my žijeme. Takže to půjde do vzájemného střetu. A tomuhle je potřeba se vyhnout. Tohle je potřeba si uvědomit. Nějaký rasismus je hovadina. Ale musíme se naučit fungovat s tím, že když nám někdo ne na dovolenou, ale přijde žít normální život, tak se musíme postarat o to, aby se naučil žít ten náš normální život. A tím, že si sem přijede jako na dovolenou, že vystoupí z letiště a najednou začne žít a bude mít v hlavě ještě nastavený to, s čím přijel, tak promiňte, ale tak se budeme dostávat do střetu. To samé jako my, když někam vycestujeme. V arabských zemích je normální, že žena je zahlená. Ale my, když tam přijedeme, tak si tam chodíme v plavkách a oni nás taky čumějí a jsou nasraný. Ale my se to nedozvíme, protože my jejich noviny nečteme a na televizi u nich nekoukáme. A když jo, tak ji nerozumíme po nejvíc. Takže já si myslím, že oni ten problém řešejí To samý oni řeší, ale v jiných barvách. Takže chci, abyste se třeba zamysleli nad tím, že rasismus jako takovej nadáváme na cikány, že to jsou hajzlové, nebo na černochy, nebo na jakoukoliv jinou rasu, i na Čechy, že jsou závistivý svině a podobný, si myslím, že je špatný přístup. Ale měli bychom jít na to spíš jakoby tou politickou cestou, volit takový strany, který se zaručej za to, že vyřešej tu otázku těch cizinců u nás a potom, nebo ne potom, ale současně s tím budou řešit otázku u nás z toho vnitřního hlediska, jak žít, aby jsme byli spokojení po té ekonomické stránce, sociální stránce. A ne to rozdělovat, že tyhle ty můžou a tyhle ty tohle to nemůžou. Ne, to je blbost. Měli bychom se nějakým způsobem sjednotit a tomu vyzývám i třeba, abyste chodili k volbám, jo? Protože to s tím souvisí. Protože tím, že budeme akorát nasraný kecat u piva, tak si maximálně dáme v hospodě přes držku a druhý den to vlastně bude to samý. Akorát nás bude bolet celý tělo. Takže to vůbec nic nevyřeší. Takže já vás poprosím, abyste se nad tím zamysleli. Kdyby se vám tohleto video líbilo, tak mu dejte like, kdyby ne, tak mu dejte dislike, nějaký názor do komentáře a když tak i odběr. Takže mějte se hezky a ahoj.